Plzeňská skupina LA dokazuje, že v Plzni se daří i jiným než hardrockovým žánrům. Od roku 2005 existují, od roku 2006 koncertují. Stihli se zúčastnit několika soutěží a tu celostátní pro rok 2007 dokonce vyhráli. Vyhmátli je v roce 2008 a pozvali na benefiční akci Děti dětem. Vypadají, jako když připravují nástroje svým tatínkům, ale na pódiu už nenechají nikoho na pochybách, že tam patří. Zejména si zapamatujete kytaristu a zpěváka Pavla Houfa. Pro RGM Life Space mají číslo 2.
Kam byste to chtěli s vaší muzikou dotáhnout? Můj tatínek má takový sen, že budeme hrát ve Wembley na stadionu. Kde nebo pro koho rozhodně nikdy nebudete hrát? My hrajeme všude. Jak byste charakterizovali vaši muziku? Naše muzika je veselá, chvilkama rudná a při nejmenším zajímavá. CDčka nebo MP3? CDčko, klasika. Kdo vás na české hudební scéně hodně baví? Herfer, Sunshine. Shodnete se na muzice, kterou máte nejraději? No to asi tak úplně ne. Nikdy. Já bych řekl, že každý posloucháme nějaký svůj vlastní styl, který máme rádi a tím, že je to takhle různorodný, tak to tvoří tu naší muziku. Kvůli čemu se nejčastěji hádáte? Kvůli penězům. Co považujete za váš největší úspěch? No já považuji za největší úspěch, že tady ještě teďka vůbec jsme po těch 4 letech práce. Takže se furt jako držíme spolu, i když už to kolikrát vypadalo, že to ukončíme. Co byste vzkázali svým faninkám a fanouškům? Tak hlasujte pro nás, stojíme za to. Čau!